Ahoj, já jsem Vašek, pracuji jako senior frontend developer ve společnosti ShopTet. Kdo nezná ShopTet, tak my vyvíjíme e-shopový a pokladní systém, který potom pronajímáme nebo prodáváme. Je to prostě software as a service. Tak já na začátek řeknu, že jsem docela rád, že to téma přednášky bude nakonec takový volnější, protože když Eda říkal, že by to mělo být o nových technologiích a nějakých prostě moderních věcech a tak, tak jsem se trochu zastyděl a trochu i zalek, protože na tom frontendu v ShopTetu zase nějaký super high-tech vychytávky nepoužíváme, ale nakonec jsem si říkal, že ono to nakonec možná ani tak špatný není, ale k tomu se ještě dostanu. Abych se trochu představil, začal jsem pracovat asi v roce 2008, ve společnosti Jigsaw, která provozovala třeba v té době velice populární a hodně navštěvovaný blog.cz. Dělali jsme třeba i S-Click, nebo potom stránky Pronova.cz, která nás potom koupila. Dále, když nás teda ta Nova koupila a následně zabila, tak jsem se stal freelancerem. No a dělal jsem pro různé společnosti, mimo jiné tedy pro Peneš a Michl, a hlavně jsem prostě kódoval pro klienty, které jsem si tak nějak schánil sám, a kódoval jsem spousty šablon, opravdu spousty a spousty šablon. A teď musím teda trochu Martinovi vynadat, že v té svojí prezentaci použil spojení jako Baťa cvičky, protože jsem to měl taky připravený. Takže já jsem ty šablony už opravdu kódoval jako Baťa cvičky, jenomže když někdo několik let dělá šablony jako Baťa cvičky, tak si už potom, tak ho to potom už úplně nenaplňuje. Začíná si připadat trochu takhle, no. Takže když potom přišla možnost, abych přešel do ShopTetu, tak jsem v podstatě neváhal. A skočil jsem prostě potom, protože mě hlavně na tom lákala ta věc, kromě peněz, mě hlavně lákala samozřejmě možnost pracovat na tom jednom projektu a vidět nějaký ten vývoj a mít možnost prostě si ho tak nějak brousit. Je to přece jenom lepší než tohle, tak když si člověk připadá jako ten brusič toho diamantu, který si vybrousí prostě co nejvíc k svému obrazu. Refactoring byla věc, která dřív prostě nepřipadala v úvahu. Udělala se šablona, nazdar, dalo se to klientovi, a v podstatě se člověk s tím už potom nikdy nesetkal, což bylo na jednu stranu dobře, k tomu se taky ještě dostanu. Takže tady se mi hrozně líbilo, že já si můžu udělat prostě, když jsem nastoupil do ShopTetu, tak můj první úkol byl udělat novou šablonu pro ten e-shop. Máme několik šablon, které si můžou potom samozřejmě zákazníci různě upravovat, tak můj úkol byl udělat novou šablonu a to bylo prostě něco skvělého, protože já jsem mohl vzít v podstatě všechny ty staré šablony jakoby zahodit, jenom se tam inspirovat a prostě si to postavit přesně podle sebe, jak si to představuju. A to byl první takový zádrhel, který se tam vyskytnul, byl ten, že i když člověk ví, že to je velký systém a že je to prostě náročný všechno, tak nakonec ta náročnost vytvoření té zbrusunové šablony tak stejně byla nakonec mnohem větší, než jsem si vůbec na začátku dovedl představit. Takže a jak říkám, refactoring tam samozřejmě dělat jde, průběžně ho tam děláme, ale některé věci se prostě nezaplatí, takže musíme se smířit s tím, jak tam jsou, a naštěstí tam nejsou vůbec špatně. Když jsem tak slyšel o tom, jak ten shop teď v podstatě vznikal jakoby v garáži, nebo tak prostě, jo, jako, tak ty věci jsou tam udělané velice dobře. Jak tým, já byl jsem několik let zvyklý na to, že jsem v podstatě součástí týmu nebyl, a teď jsem se dostal do relativně velkého týmu, což je samozřejmě velikánský plus, protože jsou tam lidi, kteří svoji práci dělají velmi dobře a není na to prostě, i když člověk se snaží dělat samozřejmě samostatně, tak by byl hřích nevyužít toho,
že tam má prostě plnou kancelář lidí, který umí svoji práci a umí velmi dobře, tak by byl hřích prostě tohle nevyužít. Tohle plus jsem dal tak velký proto, protože teď tady budou i nějaký mínusy, abych řekl, které tam taky jsou samozřejmě, když člověk dělá na větším projektu. Ale chtěl jsem zdůraznit, že ty plusy samozřejmě převažují. Tak, s prvním mínusem jsem se setkal už velice brzo po nástupu do ShopTetu. V té době, kdy jsem nastoupil, tak tam byli dva frontendáci a každý z nich měl trochu jiný názor na to, jak má prostě ten frontend vypadat. No. A já jsem měl být ten, kdo prostě to rozsekne, protože sudej počet dva lidi se prostě, když má jeden názor a druhý diametrálně odlišný, tak se těžko se něco posouvá dál. No. Takže jsem přišel já, přiklonil jsem se na stranu mého současného kolegy a můj bývalý kolega Bart Simpson v tom viděl spiknutí, že jsme se spikli a asi za 14 dnů už tam nebyl. No. Já na jednu stranu musím říct, že ho samozřejmě chápu, protože když si představím, že bych se dostal do stejné situace, do týmu, kde bych chtěl něco prosadit a nemohl bych prostě, já to chápu, naprosto to chápu, jo. I když jsme si prostě nerozuměli v některých věcech, tak chápu, že prostě odešel, protože dělat něco, co člověka nenaplňuje, tak to je špatný. Mínus je samozřejmě to, že ten systém je opravdu velký, takže než člověk začne být trochu produktivní, tak to prostě trvá, než se do toho dostane. Ten systém obsahuje samozřejmě nějaký to CMS-ko, ve kterým běží ta administrace, jsou v tom prostě ty, člověk si tam provozuje ten e-shop samozřejmě, pak jsou tam nějaký šablony pro front-end, individuální šablony, samozřejmě různý CMS databáze, projektová databáze, máme vlastní CRM-ko, vlastní helpdesk, takže na začátek prostě by to ani člověk s takovouhle hlavou si myslím, že by z toho měl docela problém to všechno pobrat. Ale myslím, že už jsem tam po tom roce a půl trochu zapadl, takže už se to myslím zlepšilo celkem. Tak další z mínusů je ten, že prostě narazíš na kód, který je prostě špatný. Ale jak jsem psal, je možné prostě refaktorovat, takže to prostě není tak úplně špatná věc. Myslím, že nikdo z nás nepíšeme, nebo není možné prostě napsat všechno tak, aby i po letech si zjistil, že je to všechno dobře a nenašel si tam nějaký věci, které prostě bys udělal jinak. Takže když narazíš na špatný kód, tak to je v pohodě, přepíšeš si ho podle toho, jak chceš. No ale horší je to, když narazíš třeba po roce na svůj vlastní špatný kód, to už je potom samozřejmě horší pocit. No. A to je jako nevýhodu, to uvádím proto, protože dřív, když jsem prostě odeslal tu hotovou šablonu klientovi, když jsem ji v životě neviděl a tohle se mi nestávalo. No ale jsou prostě i ty věci, co musí člověk překousnout. Tak, potom samozřejmě práce v týmu obnáší i to, že to neděláš sám všechno a někdo ti třeba na to chce, někdo to chce udělat jinak než ty, nebo naopak, ty to chceš udělat jinak než třeba kolega, pak je to samozřejmě o tom kompromisu, nebejt nějak, chce to prostě, práce v týmu obnáší prostě i kompromisy, takže někdy prostě musíš zkousnout i něco, co bys sám udělal jinak, ale je lepší prostě někdy ten kompromis udělat samozřejmě, bez toho to vůbec nejde. No a zpětná kompatibilita je taky, to je mínus spíš specificky k tomu ShopTetu, protože tam je celá řada šablon, dřív se dělaly ty šablony i individuální, že si klient zaplatil individuální úpravu a napsal frontendák mu napsal prostě vlastní šablonu pro ten e-shop. A jelikož samozřejmě si to ty lidi zaplatili, tak je nemůžeme od toho prostě odstříhnout, to nejde. Takže musíme udržovat i ty individuální šablony. A jakákoliv změna, kterou chceme udělat v šablonách, jelikož je to všechno provázané,
tak se musí hodně, hodně, hodně zvážit, aby to neovlivnilo něco, co prostě nechceme. Je to opravdu velký systém. Tak tohle je takový na závěr, co, k čemu se trochu upínám, nebo na co se docela těším. Docela dost klientů, spíš ne těch e-shopařů samotných, ale třeba těch programátorů, který by jim ty e-shopy napsali prostě, tak docela si přejou, aby bylo nějaký API, abychom uvolnili, aby nebyli ty programátoři odkázaní na naše šablony, programátoři nebo kodéři, aby nebyli odkázaní na ty naše šablony, ale aby prostě bylo API a oni si na tom postavili prostě, co chtějí. Takže na to se docela těším a myslím, že pokud to bude, tak by se i do toho frontendu mohlo dostat zase dost nějakých těch high-tech věcí. Doufám, že tam nebudeme pořád používat jenom to, co používáme doteď. I když to není taky úplně špatný, si myslím, k tomu se ještě dostanu. Tak tohle byl stav, který, když jsem nastoupil, který se používal jak na backendu, tak na frontendu. jQuery je, myslím si, neprávem dost hejtovaná někdy. Já samozřejmě chápu ty argumenty proti, ale na druhou stranu si myslím, že prostě na, minimálně o tom frontendu to svoje místo má. A jQuery UI, samozřejmě každý trochu zkušenější frontendák by si, já nevím, za týden napsal svoje vlastní jQuery UI. Samozřejmě, že jsem to taky dělal, ale pak samozřejmě přijde člověk na to, že nemá šanci sám prostě něco odladit, aby to bylo fakt prostě funkční, jako to jQuery UI je. Takže já proti těmhle věcem, které jsou dost často prostě odsuzovaný, tak já proti něm vůbec nic nemám. Samozřejmě jsem se snažil v jisté fázi, proniknout víc do čistého JavaScriptu, psal jsem věci v čistém JavaScriptu, ale pak se člověk zase obloukem dostane k tomu, že některé věci, které ta jQuery prostě používá, jsou prostě dobrý a kdybych se to snažil napsat v čistém JavaScriptu, tak bych jenom zbytečně prostě ztrácel čas. Když jsem nastoupil, tak se mi podařilo tenhle seznam rozšířit o těchto pár věcí. Jak tady můj předřečník řekl, jak od toho grantu odchází, tak jak jsem říkal, vím o tom, že tohle nejsou prostě nějaký high-tech věci, ale jsou to prostě dobrý pomocníci, kteří tomu frontendákovi prostě pomůžou v tom, aby se mohl prostě soustředit na to, co je důležitý a neřešit prostě věci okolo. Tím nechci říct, že u toho třeba zůstaneme na pořád, ale jsou to dobrý pomocníci. Tak Foundation versus Bootstrap, to jsem sem přidal z toho důvodu, že je to asi nejčastější otázka, kterou jsem kdy dostal, byla, proč jsi vybral Bootstrap a ne Foundation. A odpovídám na to tak, že jsem si to nevybral, ale v předchozí firmě prostě bylo rozhodnuto, bude se dělat web, bude se dělat na Bootstrapu. Tak bylo hotovo. A následně už jsem byl v takovém stavu, že samozřejmě vím o Foundationu zhruba, věděl jsem jako, zkoumal jsem to, co se tam tak děje, ale když už prostě přišla zakázka na tu šablonu, tak už jsem měl ten Bootstrap tak pod kůží zažitej, že prostě bych byl blázen, kdybych se rozhodl pro Foundation, protože jsou věci, co se nezaplatí a nemůžu chtít samozřejmě po klientovi chtít, aby mi platil to, že se na jeho projektu budu učit Foundation. Takže jsem prostě nasadil Bootstrap a hotovo. A tady ty release data jsou tady taky z toho důvodu, to možná patří ještě do té předchozí části, kde byly ty mínusy té práce momentální, že Bootstrap, který jsem použil v té nové šabloně ve verzi 3.3.5, už v srpnu 2015 vyšla alfa verze 4 a v listopadu 2015 vyšla verze 3.3.6. A já stále jsem neměl čas se podívat na tohle ani na tohle, což samozřejmě mě netěší, ale je to prostě ten fakt, že práce má i svoje stinné stránky, od tím je nedostatek času. A ani by to nešlo úplně jednoduše, jak jsem říkal, o té složitosti systému a zpětné kompatibilitě, tak
Jedna z nevýhod je i ta, že i kdybych si prostě teď prohlídnul ten Bootstrap 4 a řekl si super, prostě to chci, tak není úplně, prostě nejde, že bych prostě vzal Bootstrap a vrazil ho tam a začali bychom ho používat právě z toho důvodu, že jsou věci, které se nemůžou prostě dělat pořád, protože by je prostě nikdo nezaplatil. A určitě, jestli máte na to nějaký názor, určitě se rád poslechnu. Já jsem teď po dlouhé době kodoval šablonu mimo ShopTet a právě jsem bylo v zadání použít Foundation a z té nové verze mám velice dobrý pocit, lepší než z Bootstrapu, ale bylo by to asi nefér vůči Bootstrapu srovnávat novou verzi Foundation se starou verzí Bootstrapu. Ale myslím, že jsou to oboje prostě skvělý frameworky. Tak tohle je screenshot z naší administrace. Ten jsem tam dal jenom proto, že uživatel má možnost si zvolit barvy té šablony. A ten screenshot tedy je proto, že když jsem tedy zavedl ten les k nám na front end, tak bylo potřeba právě kvůli tomuhle, bylo potřeba to trochu oddělit. Takže my jako frontendáci, jakmile uděláme nějakou změnu v lesu, tak si ji zkompilujeme přes grunt, aby se nemusel, že máme GUI Packer, což je taková PHPková třída, která zabaluje CSS, minifikuje JavaScripty, všechno. Takže my, abychom ušetřili, protože po releaseu, jenom abych teda upřesnil, my máme už přes 9000 klientů, takže když se něco změní v lesu a releasene se to ven, tak se musí překompilovat 9000 CSS k JavaScriptu, když jsou změněný. Jo, takže kdybychom tam nacpali celý ty les soubory a nechali je zkompilovat, tak to samozřejmě žere část těch serverů. Takže my máme co nejvíc, v podstatě celý ten layout máme zkompilovaný zvlášť a tam už jdou do toho GUI packeru, jdou už hotový CSSka a jenom barevný téma, právě kvůli tomuhle malý soubor s barevnýma tématama, tak ten se potom kompiluje až po tom releaseu na serveru. A CSS a HTML používáme a používat budeme stále, i když teď je móda těch preprocesorů, dokonce i postprocesorů teď a takových věcí, ale jak jsem říkal, kvůli zpětné kompatibilitě, tak stále budeme mít klasický CSS-ko. Nebyl by sice problém třeba to CSS-ko přepsat do lesu, ale já jsem zastánce toho, že když mám prostě CSS-ko, tak když už bych ho přepisoval do lesu, tak bych ho chtěl prostě refaktorovat. A nejenom to, abychom měli les, nebo SAS, nebo cokoliv jiného, tak to přepisovat, to prostě důvod není. No. Takže kdybych to chtěl přepsat do lesu, tak bych chtěl se vyloženě tomu podívat na zoubek, co všechno dělá, vyházet zbytečnosti, napsat věci líp a jinak, protože některé ty CSS-ka jsou třeba 5 let starý. Jo. A tohle, k tomuhle prostě nikdy nedojde, ale CSS-ko je prostě základ, já v tom nevidím taky nic špatného. Taky používáme Smarty jako šablonovací systém. Taky už bylo pár otázek, proč nepoužíváme Latte nebo něco jiného. A možná na něj taky dojde, protože používáme od Davida Grudla, používáme Diby a Tracy. Ale možná dojde i na to Latte, ale taky je to možná až při tom novém API, protože zatím měnit to jenom, protože Smart je jakoby trochu out a to Latte umí některé věci prostě líp, tak dělat to jenom proto, že je to prostě, že měnit něco fungujícího jenom proto, že je to in, tak bohužel prostě nejde. Nebo možná ani ne, bohužel, prostě to nejde. Tak teď ještě, co v tom týmu používáme. Nevím, jestli znáte Slack, já na něj nedám dopustit, je to úžasný nástroj pro komunikaci v týmu. Já jsem možná měl to ale vymazat, protože jediný ale, který proti němu mám, je to, že docela žere fokus. Ale to není problém toho Slacku, to je spíš problém asi můj. Takže Slack můžu doporučit pro komunikaci v týmu, skvělý nástroj.
Tak určitě jste se setkali minimálně s jedním, ne-li z více z těchto projekt management systémů. Já jsem, tohle jsou všechny, které jsem si tak rychle vzpomněl, ve kterých jsem kdy dělal, a určitě jich bylo i víc. A pro mě bylo vždycky utrpení, když se člověk něco naučil, nějaký workflow v tom projekt management systému, a pak přišel někam jinam a tam mu řekli, ale my používáme tohle, používej tohle. Takže když jsem přišel do ShopTetu a řekli mi, že oni tam používají jako projekt management systém Fabrikátor, tak jsem byl z toho trochu takovej nešťastný, jako proč třeba ne Trello, který si myslím, že je úplně výborný, ale tak samozřejmě jsem to musel akceptovat. Ale Fabrikátor není zdaleka jenom projekt management systém a jsem velice rád, že to používáme, protože je to úplně úžasný nástroj. Takže co je Fabrikátor? Mimochodem vyvíjí to Facebook a je to tedy task management systém, obsahuje to i paste, že si tam můžete ukládat zdrojový kódy, je to samozřejmě provázaný s Gitem, takže si můžete v prohlížeči procházet repozitáře. A nejdůležitější věc je ta, že to umí code review, což je taky věc, kterou jsem před nástupem do ShopTetu nezažil, ale je to dobrý nástroj, aby se člověk snažil ten kód psát opravdu pěkně, protože nikdy se nestane, že by se do produkce dostal kód, který předtím neviděl ještě další člověk, což je určitě plus a člověka to nutí snažit se být prostě lepší a necpat tam nějaký prasárny. Tím nechci říct, že se mi to někdy nepovede, ale většina jich skončí právě tady. Má to i svoje napsané API, takže my v tom našem CRM systému to máme propojený s tím Fabrikátorem. A úplně nejdůležitější věc je Arcanist. Arcanist je command line interface Fabrikátoru, co to umí, jsem tady obšlech z jejich stránek. A pro nás jsou nejdůležitější tyhle ty tři příkazy. Když něco vyvíjím, tak si vyvíjím ve vlastní větvi. Samozřejmě používáme Git, to jsem nezmiňoval, to myslím, že bez něj to teď už nejde. To je úplná nezbytnost v týmu dvojnásob. Takže když něco vyvíjím, tak si commitnu, zadám příkaz argdiv a ten vytvoří novou revizi, ke které zadám někoho na review. Tomu přijde e-mail, že má prostě nové review, klikne, podívá se a tam se dále se to řeší potom v prohlížeči. Jo, tam se mu ukáže samozřejmě div, co se změnilo, jaké soubory se změnily, co se v nich změnilo. Následně, když si prohlídne ten kód v prohlížeči teda, tak zadá příkaz argpatch a tomu vezme ten můj div a aplikuje mu to na jeho master, takže si může ty změny samozřejmě prohlédnout. No a pokud je schválí, tak já potom následně zadám příkaz argland, který vezme tu moji větev, zaintegruje ji do masteru, většinou, jak je tady psáno, většinou auto-apply, takže většinou je to prostě bez konfliktů, stačí si zadat argland a mám hotovo. A při dalším release už ta moje nová feature jde ven. Co ještě používáme? Asi nejdůležitější věc je Vagrant. Já jsem si to sem pro jistotu opsal. Vagrant je nástroj, který vytváří kompletní přenosné vývojové prostředí pomocí virtualizace. V podstatě vytváří na našem stroji další virtuální počítač, který může být konfigurován například stejně jako produkční Linuxový server. To je pro nás samozřejmě důležité, protože potřebujeme, abychom mohli si to všechno otestovat, aby nám to prostě běželo. A s Vagrantem jsem přišel do styku už i předtím několikrát, ale vždycky v tom byly nějaký háčky. A co je nejdůležitější na tom Vagrantu v ShopTetu je to, že to prostě funguje. Sice je to trošku obtížnější na nastavení, takže když jsem teď nedávno si aktualizoval, když jsem si instaloval nový systém na nový počítač, tak mi to zabralo asi 5 hodin to všechno nainstalovat, ale potom už stačí zadat Vagrant app, a voilà, běží mi Debian 8 a můžu používat samozřejmě SSHčknu se na ten počítač, můžu tam všechno využívat, všechny příkazy, co potřebuju a běží mi komplet ShopTet v mým počítači, takže si všechno opravdu můžu otestovat
přesně jak potřebuju. Takže Vagrant, skvělá věcička. Fabrikátor, Arcanist a Vagrant, tři nejlepší věci, se kterými jsem se tam setkal. A opravdu to funguje. A ještě, pokud jsou to nějaký projektáci, tak pro projektáky je nejdůležitější to, že je tam veliký board, kde si můžou takhle ty jednotlivý tasky s náma pracujícíma takhle přetahávat do různých sloupců. Je to prostě vychytaný. Tak co tady máme ještě dál? No, jak jsem říkal, když s tím Vagrantem SSHčknu se na ten Debian 8, takže spoustu věcí. Já jsem byl vždycky z té příkazové řádky trochu takovej nesvůj, protože jsem od začátku jsem prostě Windowsák, ale poslední dobou jsem přišel prostě té příkazové řádce na chuť a spoustu věcí to prostě maximálně urychlí. Čím víc člověk do toho proniká, tak tím mi to přijde prostě důležitější. No, já vám poděkuju za pozornost. Kdybyste si náhodou chtěli stáhnout tuhle prezentaci, tak tady. A to je asi všechno. Děkuju.